Pojď. Zdravím vás, kamarádi. Počkáme ještě malou chvíli, protože nevím, jestli si teď, nepovídám sám pro sebe. Doufejme, že ne. A brzneme se na to. Ty vole, nevýhoda dlouhých vousů je fakt to, že cokoliv, co si strčíte do pusy, ať už jídlo nebo pití, tak vám vždycky polovina zůstane právě na těch vousech, ty vole. Jak těžké to musel mít Thor, že ano, v Endgameu, ten měl vousy ještě třikrát takový jako já. Tak jo, kamarádi, já vás tady vítám, vás u prvního dílu čtvrteční pravidelné relace Filmový svět a já nechci říct bohužel, ale hnedka začneme právě speciálem, který ale si myslím, že je sakra jako odůvodněný, protože máme tady největší filmový epos roku 2019 a máme tady zakončení obrovské Marvel ságy. Je to 11 let a 22 filmů a právě včera, to je 24.4., pokud se nepletu, byla předpremiéra právě tedy filmu, který můžete vidět v názvu tohoto videa, Avengers Endgame. A jenom o tady tomhle filmu a celkově o Marvel univerzu, o téhle epoše, saga, se tedy kamarádi budeme bavit a o tomhle tedy bude náš první díl Filmového světa. Filmový svět, kamarádi, bude každý čtvrtek ve večerních hodinách, někdy kolem 9. hodiny, někdy kolem 10. plus minus, tak možná třeba někdy ještě dřív. Bohužel vám nemůžu říct vždycky přesný čas, ale bude to pravidelně každý čtvrtek večer Filmový svět a hned první díl tedy začneme tady Avengerama. Tak, Kuba z Vulkánu, Kubo, zdravím tě kamaráde, hele, je všechno v pořádku, kamera OK, zvuk OK, vše je tak, jak má být. Pokud ano, tak už tedy nebudu zdržovat a vrhneme se rovnou na to. Ta důležitá věc, kamarádi, hned na začátek, já nevěřím tomu, že se ani to asi tak nebudu směřovat. Tenhle livestream, po případě záznam na YouTubeku, bude určitě plný spoilerů, jo. Toho se asi dneska nevyhneme, protože fakt chci Endgame rozebrat dopodrobna, říct vám tam pár jako zajímavostí, pár věcí a to prostě bez spoileru nepůjde. Dobrá, to znamená, kamarádi, kdo na tenhle livestream teďka kouká nebo na záznam na YouTubeku teďka kouká a ještě neviděl film a nechce si prozradit, jak film probíhal, co se tam dělo a jak film skončí, tak se na to nedívejte, OK, lípněte to a podívejte se na to potom třeba zpětně ze záznamu, prostě se na to podívejte někdy, až uvidíte samotný Avengery. Pokud jste jeden z těch, kterým nevadí, že se teda prozradí to, co se ve filmu jako stane, to, jak film skončí a podobně, tak klidně koukejte dál. No a my už nebudeme zdržovat a půjdeme na to. OK, vezmeme to tak nějak asi, jak se to mně hodí. Zdravím a loučím se. Přesně tak, Aleši, ty na to jdeš, myslím, že až v sobotu, že ano, takže abys neměl ty spoilery. Ty mimochodem vůbec teďka nemůžeš být ve Valhalle, snad nikde ne, tyjo, protože ale to je přesně věc, kterou asi začneme, tenhle dnešní livestream. Je úplně... Alfons Mucha mi tady vítá. Je úplně smutné, na jednu stranu úchvatné, na druhou stranu smutné, jak Pepiku, zdravím tě kamaráde, jak funguje dnešní internet a jak fungují dnešní ty vole spoiler lidé, nebo já nevím, jak to nazvat, protože já jsem tušil, nebo netušil, já jsem fakt jako věděl, že pokud na tento film nepůjdu v první den, co to bude v kinech, na předpremiéru, úplně v tu první hodinu, co to prostě je v těch kinech, takže nebudu moc zapnout internet, protože to bude právě internet plný, co se tam stane, kdo umře, kdo neumře a všechno. A kamarádi, jako přesně takhle to bylo, ne? Ten film už 2 dny předtím nešel do kin, už 22.4. do kin šel tedy film 24.3. A už 22.4.
jste mohli kamarádi vidět záběry z toho filmu na YouTube, mohli jste vidět fotky, kde byl právě tlustý Thor, mohli jste vidět doktora Hulka, mohli jste vidět všechny tyhle věci. To už prostě dva dny předem, jakmile se ty filmy dostaly do kin, já vím, že to bylo něco indického, potom někde v Indii nebo někde, prostě se to buď promítalo, nebo to tam někdo ukradl a už prostě na ten film koukali normálně jako takhle, že to prostě to je mazec. A já jsem teda vážně udělal to, že jsem ten den a půl nezapl Facebook. Na YouTubeku jsem absolutně jako vynechával všechny nějaký nabízený videa, prostě fakt jenom jsem zapl YouTube a jako zapl jsem si, na co jsem se šel koukat, jakože Vortex, jo, Martin Rota, blablabla. A nedíval jsem se na žádný nabízející se videa, protože YouTube vlastně funguje tak, že když vy koukáte, prostě napíšete Avengers, tak ono se vám to potom samo nabízí a může se stát, že se vám tam nabídne jakože nějaký nový video, mrt a máte tam spoiler, nebojíš se pesánku, jo, což prostě to mě by sakra naštvalo, jo. A když jsem na tom byl tedy v kině včera večer a odcházel jsem z kina, což bylo po 22. hodině, kamarádi, tak normálně už byl plný internet všeho. Vy jste prostě zapli Facebook, ty vole, věděli jste, jak to, že umřel ten, jak to, že neumřel tamten, jo, a prostě a všechno, což teda mě fakt jakože, no mě už to neiritovalo, ale žasl jsem, jo, jak prostě ti lidi, jak to dělají i na schvál, jo, někteří lidi jakože na schvál prostě něco mrsnou a dívejte se, co jsem zjistil, jak prostě takhle kazí ten film. Já absolutně beru, když je tam spoiler alert, pozor, spoiler, nečtěte dál, tak když tohle někdo vidí a pak čte dál, je to jeho chyba, ale jak fakt vidíte ty, jak to nazvat, škodolibí lidi, kteří schválně prostě, jo, jenom první, ten umřel, jo, tamten zemřel, tamten, s tím se stalo tohle, jo. Tomu nezabráníte, abyste si toho nevšimli, prostě, ne, to je úplně bullshit. Tak jo, Veredyko, zdravím tě. Jo, aspoň zvuk, že budeš, jo, jasný, aspoň jako kulisu mě budeš mět, jasný. Já jsem se tomu taky vyhýbal jako čert kříži, no, ale co si budeme povídat, ono to moc nešlo, že jo, se tomu jako vyhnout, ale už to tak je, no. Jak je nazvat? Nazval bych je hajzlama. No jako, je to samozřejmě silné slovo, ale jako nedivím se, že bych se tak nazval. Fakt se nedivím, kamaráde. Hele, jdem už na samotný film. Kuba píše, určitě na to půjdu ještě nejméně 5x do kina. Mně se, Kubo, na tobě líbí, jaký ty seš jako opravdu takový ten nadšenec. A ono to dělá spousta jako fanoušků, ne třeba Marvelu, ale celkově jako fanoušků kina. Že když je tam sakra nějaký dobrý, ale všimni se kamaráde, když je tam sakra nějaký dobrý film, tak jakože, že na to lidi jdou jako do kina víckrát, jo. Já se teda přiznám, že já jsem nebyl nikdy v kině na nějakým filmu dvakrát, jo. A to jsem třeba snad nejvíc přemýšlel, že třeba na Interstellar bych šel dvakrát, jo. Nebo na Infinity War jsem fakt přemýšlel, že bych šel dvakrát, ale jako nikdy jsem na žádný film nešel dvakrát. A tady u Endgameu mě to jako taky nenapadlo. A kamarádi, já jsem včera natočil hnedka po kině recenzi na Avengers Endgame, kdo neviděl, tak si to teďka stopněte, pokud koukáte záznam na YouTube, stopněte si to, podívejte se nejdřív na tu recenzi. A já byl na Johnu Wickovi dvakrát. Hele, Johna Wicka zbožňuju, mám tady speciální edici jedničky, dvojky a těším se na trojku. Budu pokračovat v mé myšlence. Avengers Endgame. Já jsem o tom všechno řekl v té mé recenzi, jo, která trvá nějak 16 minut. Prvních 12 minut je čistá recenze, poslední 4,5 minuty jsou jako spoilery, kde tak nějak se snažím něco vysvětlit nebo něco říct a nadhodit. A dneska si o tom pokecáme pořádně, jo. Začneme ale tou dle mého nejdůležitější věcí. Na internetu, když jsem si dneska četl diskuze, četl jsem si o tom filmu, jak se jako lidi baví, jak to lidi vnímají, tak jsem si nemohl nevšimnout, že tento film ještě včera na ČSFD měl nějakých 93% nebo 94%, byl to myslím 7. nejlíp hodnocený film na ČSFD, ale to vždycky je tak na ČSFD. Tak globálně, kamarádi, jsou Avengers Endgame hodnocení jakože dobře, ale ne ultimátně. Infinity War byl hodnocený, myslím, že já nevím, o kolik procent líp, ale třeba byl hodnocený líp. A na rovinu, říct, že Avengers Endgame je nejlepší Marvelovka, tak to říct můžete. Každý z vás si uděláte názor, každý z vás může mít nějaký nejoblíbenější Marvel film, ale za mě to rozhodně Endgame není.
Endgame je sakra dobrá Marvelovka, ultimátní, epická, dojemná a hlavně je to to zakončení 11leté ságy, je to zakončení 22 filmů. Ale rozhodně to není nejlepší marvelovský film, dle mého. Za mě je nejlepší marvelovský film Infinity War a pak Občanská válka, pak Civil War a pak možná asi tady Endgame na třetím místě, jo. Tak, takhle bych to asi já zařadil. Koho by to zajímalo, tři nejlepší Marvel filmy, tak jsem to právě řekl. Každý to může mít jinak, jo. Povíme si nyní, proč dle mého to není opravdu jako to nejlepší. Proč to není nejlepší marvelovský film a řekneme si a začneme hnedka začátku být kritičtí a řekneme si to, co se mi tam nelíbilo a to, co nejvíc právě lidi řeší, to, co nejvíc lidé komentují a to, co je jistě i na tom filmu, ale svým způsobem nejzajímavější. Tak, normálně do toho pište, já budu číst všechny vaše komentáře. Filmový svět, stejně jako herní svět, je hlavně o tom, že já vám říkám novinky, co se udávají tady, pokud jde o tyto témata, ale jdeme na život, takže můžeme spolu komunikovat. Takže toho využijte a pojďte psát, pojďte se mnou kecat. Doktor Strange xkrát po každé s jinou partou a po každé mi to uteklo jako voda. Za mě nejoblíbenější Doktor a Infinity War. Jako nejoblíbenější marvelovský film Doktor Strange, ale jako já tady mám Steelbook, já mám téměř všechny marvelovské filmy. A Doktor Strange jako je dobrý. Já mám strašně rád Madse Mikkelsena, takže já jsem ho tam měl rád i jako záporáka. Ale Doktor Strange jako bych nezařadil jako nejlepší. Ale on je dobrý. A je to taková druhá verze Tonyho Starka. Jo. Taky takový namyšlený frajer. Jo. A zase on ten mistr iluzí jo, a magie. Jako on baví, že ano. Za Kubu to je... Takhle Kuba píše. Civil War a Infinity War jsem viděl v kině 6x. Jseš dobrý blázen, tyva. A to jseš dobrý blázen, že ti to jako víš, že fajn na to jdeš do kina tolikrát. Na druhou stranu, jako ano, já kdybych na to šel teďka na Endgame, do kina znovu, tak zase vím, že mě to bude bavit. A hlavně, v čem je ten film strašně silný, takže vím, že bych tam zase našel nějaké drobnosti, kterých jsem si třeba poprvé nevšimnul, jako, které by mě bavily, jo. Je tam totiž spousta takových těch, jak se říká, easter eggů, velikonočních vajíček, sakra to nemůžu vyslovit. Je tam spousta takových těch popkulturních narážek a tohle všeho, ale k tomu se právě dostaneme nyní a k tomu, proč Endgame není nejlepší Marvelovka a proč dle mého je tam spousta ale, což by u tak ultimátního filmu asi být nemělo. Je jasný, že film, natočit dokonalý film, kterýmu byste nevytkli vůbec nic, je jako těžké a je jasný, že každý divák si najde takový něco, co se mu líbí na tom filmu, něco, co se mu nelíbí. Ale až vám konečně řeknu, proč za mě Endgame jako není úplně to nejlepší, co od Marvelu vyšlo. Iron Manem jsem se tak nějak přejedl. Doktor je zatím asi jeden díl a za mě bomba. Je to zatím Doktor Strange pouze jeden, ano. Hlavně to pasuje do Avengeru Infinity a Endgameu. Krakene, zdravím tě kamaráde. No hele, jdeme na to. Víte proč mě, já už se to opakuju, ale proč za mě není Endgame úplně nejlepší Marvelovka? Protože Endgame, a je to pouze můj názor kamarádi, mělo být a ono jako i je, epický zakončení této ságy. A vzhledem k událostem, které se staly v Infinity War, a samozřejmě hlavně díky tomu lusknutí prstů, tak já jsem doufal a věřil, že Endgame bude nejtemnější, nejčernější a jako takovej nejvážnější marvelovský film. A já jsem tomu až hloupě moc věřil. Můžete mi napsat, jestli novej sledující nebo něco, co to teďka bliklo. Já totiž slyším ten zvuk, ale nevím, ale nezobrazuje se mi to, nevím proč. Omnuson, zdravím tě, s tím kapitánem Amerikou to nedává smysl, keď byl v ledě, nezestárl a potom, keď cestoval časem zestárl, veď leď nespomaluje stárnutí buněk, to zpomaluje sérum. Omnuson, to mě ani nenapadlo, ale k těmhle detailům se ještě dneska určitě dostaneme. Na konci Endgame ta bitva epická jako prase, ale v Infinity ten konec bitva je nejlepší. S tím s tebou souhlasím, oni z toho udělali pomalu komedii. Ano, to je to, co chci právě kamarádi teďka říci. A nepochopte mě špatně. Ty vtipné pasáže v Endgameu, ty komediální prvky a spoilerujeme, jo, upozorňují,
ten tlustej Thor, jo, a spousta dalších věcí, jako kapitánu v tlustej zadek, jo, a tady tyhle věci, byly fakt ve většině případů, jakože fakt vtipný. A smál jsem se já, smálo se prakticky celý kino, jo. Já jsem byl, že na té předpremiéře hned první to, takže byl úplně celý sám, ta, úplně celý sál, já myslím, že nebylo ani jedno volné místo. A jako fakt se se mnou smálo celý kino a i já jsem se v drtivé většině těch věcí smál. Tomu tlustému Thorovi jsem se smál, ale hele, pojďme teďka rozebrat to, co vám chci říci. S českým dubbingem jsem byl, ano, on byl totiž první český dubbing, já jsem chtěl jít úplně na to první vysílání. Thanos zabil, nebo Thanos díky svému lusknutí prstu vyvraždil, nebo prostě zmizelo, zemřelo půlka vesmíru. Zemřeli vaši nejbližší. Drtivá většina vašich nejbližších zemřela, vy jste měli štěstí, že jste neumřeli, ale Endgame měl strašně dobrý začátek. Hawkeye, jak byl na té zahrádce se svojí rodinou a jak mu všetci umřeli, to bylo prostě brutální. A kamarádi, na to já jsem koukal a říkal jsem, ty vole, jako čekaj mě 3 hodiny něčeho brutálního, epického, temného, jasný, že ne krvavýho, ale temného, drsného. Je to zakončení té ságy a bude to nejbrutálnější, nejtemnější Marvelovka. A začátek filmu tomu sakra nasvědčoval. Ten byl jako fakt zas temnej. Teď hlavně, jak oni mu zmizli, tak vždycky slyšíte jak kdyby hromy nebo něco. Teď jenom to ticho, vítr, jo, to šuštění listí a tohle. Atmosféra, jak prase mě kamarádi běžel mráz po zádech, to Thanosovo lusknutí. A já jsem si v tu chvíli řekl, čeká na mě nejlepší Marvelovka všech dob. Čeká na mě něco, na co prostě nezapomenu. Takhle ten film začal. Následovalo pár minut, pár scén, kdy jsem si říkal, jako jo, směřuje to k něčemu. Když se vydali na planetu Zahrada, na Zahradu, a po 15 minutách zabili Thanose, tak jsem si řekl, no do prdele, takže ten scénář, co před měsícem nebo kdy utekl na internet, tak byl pravdivý, ty vole. Thanos umře v prvních 15 minutách filmu. A tam mě ten film v jedné věci neskutečně natchnul, ale fakt neskutečně. A já jsem to říkal včera v té recenzi a teďka to zase zmíním a trošku to ještě rozvedu. Něco, co mě úplně uchvátilo a co jsem si ještě zas řekl, ty vole, tohle je bomba. To spousta lidí to nevidí, ale za mě je to, co se teďka stalo, naprostá bomba. Já vám to hnedka vysvětlím. Tak, ako je možné, že Iron Man, keď lusknul, nezabil půlku vesmíru, ale jen Thanosovu armádu? Omnusone, je to ten důvod, že ty, když máš vlastně všechny ty kameny, tak ty máš tu moc nad těmi kameny a ty si můžeš udělat, co chceš, chceš něco jak Beyonder. Kdyby Thanos si řekl, lusknu prsty a vyzabím celý vesmír, tak by se to stalo. Tam to ovládala, jak kdyby tvoje mysl. Jo, to pozor, tohle smysl dává. A proto vlastně, když ho měl poprvé tu rukavici Thor, omlouvám se ještě jednou, když měl poprvé tu rukavici Hulk, tak ten vlastně, že ho chtěl zabránit tam něčemu, myslím, aby ta Natasha, že jo, ožila a tam už to právě jako nešlo, i když to vrácení času by teoreticky mělo jít, jo, to jako teďka nechme bejt, ale ta rukavice se všemi kameny udělala přesně to, co ty jsi chtěl, jo, takže tak. Mně se líbilo, jak Hawkeye to vzal jako prase, za mě super herecký výkon, to samé Black Widow, jak brečela a pak najednou komedie. No ano, k tomu se taky dostaneme, ale pokračujeme tedy dál v mým blábolení. Co mě nadchlo, říkal jsem si, že spousta lidí to neuvidí. Hulkovita ruka odumřela, když lusknul. Ale jestli si pamatuješ, tak díky tomu výboji energie, tak to přece spálilo Thanose, spálilo to Hulka a tohle vlastně zabilo Ironmana, že ano? Ta energie, ten obrovský výboj energie, co z toho bylo, jo? Tak, víte, co mě neskutečně nadchlo, když vlastně po prvních 15 minutách se tam objevil ten Thanos a oni ho zabili. A byla tam vlastně nejdřív ta debata s Thanosem a podobně. Kamarádi, víte, co mě nadchlo nejvíc a co málo kdo z vás jako asi nějak zaznamenal, nebo možná někteří ano, však to mi dáte za chviličku vědět. Za mě je Thanos nejlepší záporák, co kdy v Marvelu byl a, to důležitý, jeden z nejlepších záporáků, co jsem kdy v kinematografii i v komiksech viděl.
Thanosovo jednání je pochopitelné. Vy dokážete s Thanosem soucítit, vy ho dokážete pochopit. Vy dokážete pochopit jeho jednání. Obzvlášť, já jsem totiž den předtím viděl Infinity War. Já jsem převčerejší viděl Infinity War, abych si to všechno připomněl, a včera jsem viděl Endgame. A Thanos zažil neskutečnou bolest. Na své planetě Titan, ta planeta umírala díky tomu, že byla přelidněná a že docházely suroviny, docházely zdroje. A on se nabídl řešení. A řekl, že kdyby se náhodným výběrem, ať už seš bohatý, chudej, náhodným výběrem, vyzabila půlka planety, zní to šíleně, ale nechte mě mluvit a poslouchejte. Kdyby se vyzabila, že jo, ta půlka planety, tak ta planeta by žila dál a prosperovala. Oni samozřejmě, co to plácáš, se šílený, že jo, nazvali ho šíleným titánem, byl vykázaný, pokud se nepletu, jo, a takhle to pokračovalo. Thanos to ale vyzkoušel na jiných planetách. Právě na planetě Gabory. Gabora? Byla to Gabora. Nebula je vlastně ta robotka, Gabora je ta zelená, žán. Jeho dvě dcery. Vyzkoušel to na planetě Gabory, kde vlastně Gabora byla malá holčička, to jste mohli vidět v Infinity War. A ta planeta byla podobně jako Titán na pokraji kolapsu. Byla přelidněná, lidé umírali, hlady, žízní. Ta planeta by tak jako tak celá vymřela. Thanos tam přišel se svojí armádou, zkusil to, o čem mluvil. Vyzabíjel půlku planety náhodně. A co se stalo? Ta planeta po desítkách let najednou prosperovala. Rodili se tam lidé, děti, no, byli lidé, já nevím, jak Nebula, no Nebula. Prostě ta rasa tam těch potvor, Nebula. Co je Nebula za rasu? No skrále, rozumíte mi, jo? A ta planeta prosperovala. Byl dostatek zdrojů potravin, vody a všeho. A díky tomu všetci přežili. Ten důvod Thanosův, pozor, důvod Thanose v komiksech a ve filmech je trošičku jiný. Bavíme se teďka o filmovým Thanosovi. Ty Thanosovy důvody jsou fakt pochopitelný. On sám si něco zažil, on sám si něco prožil. Zjistil na jedné planetě, já vím, že to zní jako hnusně, ale on si to vyzkoušel na jedné planetě a zjistil, že to funguje. A proto to chtěl takhle udělat s celým vesmírem. Přinejmenším se jeho jednání dá pochopit. A to z něho dělá strašně silného záporáka, že vy mu prakticky fandíte. Teď se dostaneme k tomu, proč mě uchvátil, jak byl v prvních 15 minutách Endgameu a jak ho tam zabili, co mě na tom strašně uchvátilo. Tak a než přečtu, co píšete. Pěkně jsem se dneska opálil, dobře. Ty víš, co jsem ti na tohle téma včera řekl. Vím Veredico, každýho názor, ale Thanos to měl vlastně dobře promyšlené. No, přesně tak, kámo, přesně tak. Ale zas to není velmi dlouhodobé řešení. Já si myslím, že ano, protože kdyby luskl prstem, vyzabil tedy celou polovinu galaxie, tak minimálně na stovky let, než by se to zase dostalo tam, kde je to teďka. Prostě rozhodně to bylo jako pochopitelné řešení, takhle to chci říci. Teď tedy k tomu endgameu, víte, co mě kamarádi uchvátilo? Thanos, už se tady zase budu opakovat, byl ultimátní záporák. Neskutečně silnej, neskutečně chytrý, nebo nebyl nějaký genius, ale měl to v hlavě srovnaný. Ten jeho důvod, proč dělat tyhle zvěrstva, byly opodstatněny. A teď to hlavní. Vyhrál. On vyhrál na všech frontách. Porazil Avengery, svůj životní úkol pozbírat kameny a lusknout prsty zvládnul. A poté šel na odpočinek na tu planetu Zahrada a tam chtěl dožít svůj život. Ještě udělal to, což vlastně bylo na začátku Endgameu, že ty kameny všechny zničil. Zničil je proto, aby je nemohl někdo použít a navrátit to, co se stalo. Což byl další dobrý krok, velice dobrý krok. A co se stalo potom? Přiletěli Avengeri, přišli se pomstit. Hlavně díky Captain Marvel ho spacifikovali. Potom s ním chvilku mluvili a tam šlo vidět, jak Thanos je se vším smířený. Jak Thanos docílil svého životního cíle a Thanos prostě vyhrál. A oni to, a ti Avengeri to nemohli jakkoliv navrátit, i když Thor usekl tentokrát Thanosovi hlavu a zabil ho, což jako bylo hodně brutální,
tak stejně Thanos i v tomto případě a hned na začátku endgameu prostě vyhrál. A znovu je všechny porazil. Tohle se mně neskutečně líbilo. Ten Thanos, kterýho jste viděli v Infinity War a na začátku endgameu, byl ultimátní záporák, ultimátní soupeř Avengers a všechny je porazil. Na všech frontách a tak i dokonal. A sice zemřel, ale prostě všechno vyhrál. A tohle se mi strašně líbilo, strašně se mi líbilo. A já jsem i v kině zaznamenal, jakože jo, dobře mu tak, haha, umřel. Ale vlastně on vyhrál. On vyhrál. Ta smrt byla úplně zbytečná a to všechno, co se tam stalo, to hrálo do noty jenom Thanosovi. Jenom Thanosovi. Thanos prostě je všechny porazil. Úplně neskutečně. Poté jsem si řekl, hele, 15 minut filmu uběhlo, ty vole, a nás čeká 2 hodiny 50 minut, co se v tom filmu bude dít. Jasně, že tam bude to cestování časem, to jste mohli vidět v trailerech, že to na to bude nějak navázaný, OK. Pak se po téhle scéně, tedy, co zabili tam, se objevilo opět let později. Byla tam ta deprese, byla tam všechno a já stále, kamarádi, do této doby jsem nad tím filmem neskutečně prostě žasl. Měl jsem otevřenou hubu, Peťo, zdravím tě, já jsem upozorňoval, že tady bude všechno řečený, že je to spoiler talk, takže jestli jsi to neviděl, tak odsaď mazej, kámo. A podívej se na tohle, až dokoukáš Avengery a pak si tady můžeš všimnout nějakých detailů, co v tom filmu jsou a nejsou. Já jsem si do téhle doby furt říkal, ten film bude něco neuvěřitelného. A právě potom se to začalo zvrtávat. A právě, běž Peťo, měj se kamaráde, až film dokoukáš, jak říkám, pak se na to podívej, pak můžeme pokecat i na WhatsAppu o tom a tak dále, a tak dále. Pokračuju, kamarádi. Přesně tady tohle jsem si do té doby řekl. A kde se to právě zvrtlo, to si probereme teďka. Tak, co píšeš? Nebo co píšete? Pěkný sci-fi slyším prvně. Na začátku, keď ho zabili, ako zničil ty kameny. On ty kameny zničil, oni vlastně to poznali přece jako výboj na té planetě, on ty kameny zničil buďže naposled nějak úskl prstem a tím, no prostě ty kameny šly nějak zničit přece. Ostatně Vision, co měl kámen na čel, tak ten šel taky ten kámen zničit. Ty kameny šly prostě zničit a on právě zjistil nebo viděl jak a ty kameny zničil, no. Zjistil, že podle výboje, když zničil, ano, přesně tak, zjistil tak. Jak je zničil, netuším. Já si myslím, že v tom není problém, jak ty kameny zničil, jo, kamarádi. Já fakt věřím tomu, že úplně jednoduše prostě buď znovu luskl prstem, jo, a ty kameny zničil něco takového, jo, něco takového. Jasný, Peťo, v pohodě, to spíš za mě, sorry, já jsem to měl možná napsat do názvu, jako spoiler talk, jo, nebo něco takového, takže úplně v pohodě, Peťane, úplně v pohodě. Tak, pokračujeme tedy dále v příběhu Endgame. Už z toho, jak teďka vyprávím, přece jde vidět, jak ten film je a musí být temnej a depresivní. A do téhle doby byl a bylo to super. Teďka, mě nepochopte špatně, já mám rád, když tam jsou ty komediální vtipný prvky. Tady v tomhle, pokud jde o Marvel Universum, tak asi vede, si myslím, že Strážci galaxie, ty jsou takový nejvtipnější. Ant-Man je hodně vtipnej a v těch Avengerech mě by absolutně nevadilo, kdyby to bylo jak v Infinity War. Infinity War bylo o mnoho vážnější a temnější, je to pochopitelné asi proč, hlavně i díky tomu konci toho filmu, ale v Infinity War, i přes tohle všechno, jak ten film byl temnej a že to je nejtemnější film od Marvelu zatím, Infinity War, tak tam furt byly ty komediální prvky, víc jak ten Drax ničitel, jo, jak tam, že ho nevidíou, ale byly to takový, já nevím, jak to nazvat, skeče, drobnosti, nebo jenom prostě nějaká hláška, něco takového a bylo to v pohodě. Ale teď se dostáváme pro mě k tomu největšímu kámenu úrazu Endgameu. Ten Endgame tam má normálně a regulérní komediální pasáže. Ne skeče, ne nějaký gay, ne nějaký hlášky, ale regulérní prostě komediální pasáže. Dále, když tam má nějaký popkulturní ty vole vložky, jako něco, co je svým způsobem easter egg, něco, co na vás nenápadně filmaři nebo herci nebo tvůrci jako pokukávají, víc jako Fortnite, když tam hráli, tak to může být vtipný, ale v tomto případě je to hrozně trapná a blbá a hloupá pičovina. Ono umře půlku lidstva, já vím, že půlka lidstva 5 let později, ale prostě vážně tam hrajou Fortnite ty vole a vážně tam jako Thor vyhrožuje nějakému klukovi, že si je bude trolovat nebo hejtovat,
že jako za ním přiletí a jako do jeho sklepa a usekne mu ruce nebo něco takového. Vážně tam ty vole hráli Fortnite prostě a Thor jako z Thora byla udělaná komediální postavička tlustá, ty vole, já nevím co. Hele, ono to bylo vtipný, to je jako na tom taková dvoustraná mince nebo dvousečný meč. Ono to bylo vtipný, já jsem se tomu zasmál. Ale na jednu stranu v té hlavě se tomu směješ a na druhou stranu někde vzadu v hlavě si říkáš do píči, teď všetci umřeli, vole, Armagedon prostě, deprese, vole, tohle, teď tam všetci brečijou, ty vole, ne, tam když Ant-Man, ty vole, potkal toho kluka, co se stalo po 5 letech, co se stalo, kluk měl slzy v očích, když se tam povídali, tam ten homosexuální pár, že byl s tím chlapem na rande, a že ten začal brečet u salátu a ten, že brečel až u dezertu, tohle tím způsobem taky bylo vtipný, ale bylo tam ta temnota, ta deprese, to, jak ten film měl vypadat. A pak tam máte ty vole 10minutovou pasáž, jako která jako je komedie. Sice dobrá, ale v tomto filmu. Hele, někteří recenzenti na YouTube, když jsem viděl jejich recenze, tak říkali, emoce s váma hážou, chvilku se smějete, chvilku jste vážní, chvilku téměř brečíte. A tady tohle, ten film si s váma dělá, co chce, je to úhel pohledu, který já naprosto beru. Ale za mě tohle takhle prostě nemá fungovat. Nemá to tak fungovat, tyva. Až moc a zbytečně ten film je komediální. Ale dostaneme se ještě k pár hodně zajímavým věcem. Tak. Díky se, no neměl rychlo stárnout. Jo, to, tomu se dostaneme ke Kapitánovi Amerikovi. Dostaneme a rozebereme si všechny postavy pěkně postupně, jo? Pokud jde o postavy, o hlavní hrdiny, k ním se ještě dostaneme. Tak, ten začátek byl fakt hezký. Temný vtáhlo tě to do děje, ale jak s tou udělali komedii, mi to nesedlo. Hlavně ten Thor, jasný? Dívají se na to hlavně děti a z ikony, jako je Thor, udělají prase a ožralu. Hele, to je taky velice zajímavý pohled na věc, protože máš tím způsobem pravdu. Já to mě napadlo, jako to je taky pravda, ty vole. Oni vlastně udělali z hlavního hrdinu, jakože fakt, že jakože ožralu a hráče videoher, ty vole. A to mě ani nenapadlo se na to takhle podívat, ale to je hodně dobrá poznámka, kámo, hodně dobrá. Tak, Armageddon už starší film a pořád se promítá a mluví se o tom. Armageddon. No, dobrý, ale vrátíme se k Endgameu. Tak jo, ten největší problém zdůrazňuji pouze za mě, byly opravdu až zbytečně moc velký komediální prvky. Další věc, a tady opět je to kamarádi dvousečný, rozebereme to. Ten film trvá 3 hodiny 2 minuty. Já jsem milovník, obrovský fanoušek Marvelu a já jsem rád za každou minutu filmu, co tam můžu cokoliv vidět. Je potřeba si uvědomit, že díky tomu, že to bylo zakončení a bylo to zakončení některých postav, jasný, bavíme se o Kapitánovi Amerikovi, Iron Manovi a ten Thor, no to uvidíme, ale tihle tři postavy tam prostě skončily s tím, že ještě Natasha jako Black Widow, ta mě hodně překvapila její smrt, to fakt jako nej, ona měla mít svůj film, že ty vole, to jako asi teda nebude mít svůj film očividně, nebo jako nevím, jak tohle chceš zvrátit, jestli zase cestovat časem, to jako fakt nechápu. Zase na druhou stranu dobře oživili Nebulu, jo, teď otázka, jestli ta se vrátí ke Star-Lordovi, a to všechno si ještě rozebereme. Ten film trvá 3 hodiny a 2 minuty, takže se až nabízí, že tam můžou být pasáže, které jsou trošku protáhly, které se trošičku vlečou, které ne každému z nás můžou sednout. Naprosto v pořádku. Ale, 3 hodiny, 2 minuty, nebo kolik má ten film, jako, jak říkám, je to ohromná stopáž. Ale kolik tam máte hlavních postav, kolik tam máte hrdinu. Jak důležitý byl Thanos jako záporák v Infinity War, tady ho bylo poměrně fakt jakože hodně málo. A další takový, ne vedlejší postavy, ale ne úplně ty hlavní. A i přesto všechno, tam jsou pasáže, které se tak nějak jak kdyby vlekly. Ale já vám to musím vysvětlit, mě ty pasáže nevadily, ale podle mě, jako kdyby se zkrátili o polovinu některé pasáže, nebo, co je ještě horší, tam některé pasáže toho filmu ani nebyly, tak by se vůbec nic nestalo. Kdyby ten film byl fakt kratší tak o půl hodiny, ať už zkrácení některých pasáží filmu, anebo úplně vynechání některých scén, tak by to tomu filmu vůbec nevadilo. Ale já jsem rád, že to tam je. Dám vám jeden krásný příklad a nemusíte se mnou souhlasit. Klidně napište zase váš názor.
setkání Tonyho Starka a Ironmana se svým otcem. Pokud se nepletu, to trvalo tak 10 minut, jak spolu mluvili, jak spolu vlastně šli přes tu základnu, on se bral ten Tesseract, to byl, nebo já nevím, jaký kámen, to jedno, a tam se spolu bavili a mluvili. Já vzhledem k tomu, že Iron Man je moje nejulíbenější Avengers postava, tak já jsem to hltal. Jo? To je jako nutno podotknout. Můj nejulíbenější Marvelovský film je Občanská válka Civil War, kde právě šlo o jeho otce, že ano? A proto mě strašně zajímalo, jak oni budou, jak spolu oni budou mluvit, co si řeknou vlastně a tady tyhle věci. Tony svého otce tak nějak neodsuzoval, ale vadilo mu, že jeho otec s ním vůbec nebyl. I přesto, a asi později přece věděl, že jeho otec ho miloval, ale že prostě dělal pro svou vlast od nevidím do nevidím, jo, a proto na něho neměl čas a tak dále, a tak dále, a tak dále. Proto mě strašně zajímalo ta jejich komunikace. Ale to fakt jako bylo 10 minut takový jako blábolení, jo, a my čekáme dítě, jak je vaše žena těhotná, v kolikátý měsíci, asi takhle, jaký dáte jméno, jo, jaký tomu dítěti dáte jméno a tohle, jako... Já jako fanoušek, já jsem to fakt hltal, ale jako třeba normální divák si přece může říkat, čo? Jo, a nedivil bych se tomu, jo. A to je další věc, asi podle mě ten největší problém Endgame. Až moc velká komedie a na to, že to epicky zakončení, tak tam fakt bylo až... To, že ten film je komornější než Infinity War, je v pohodě, ale že tam bylo fakt podle mě až moc... Ne o ničem pasáží, ne že ty pasáže byly o ničem, ale že byly takový, je to těžký slovo, jak to nazvat, druhořady, takový, že kdyby tam nebyly, tak by se nic nestalo, asi takhle bych to jako nějak nazval. Jo, možná bych ještě našel, kdybych přemýšlel nějaký lepší slovo, nějak jako lépe tady tohle nazvat, ale jistě chápete, co chci říci. A to je přece obrovská škoda, když je to zakončení takovéhle ságy, ty vole. To je přece ohromná škoda. Tak, budu zase číst vaše komentáře. Natasha bude mít film, jako byla mladá a jako se z něj stala tajná agentka. Aha, jak je to možný, no. Je to možný, no. Po těch 3 hodinách v tom kině mi úplně zdřevěněly nohy. Hej, to mě ne, já jsem totiž byl u toho zápradlí, takže já jsem si pěkně ty nohy natahoval a podobně. Škoda, že nebyla přestávka v kině. Hele, tak to už je na zvyku. Vím, že třeba na Hobbitovi byla, když jsem byl v kině, že ano. Teďka nebyla, ale to mi jakože vůbec nevadilo. Ale... Jdeme si to rozebrat zase dál. Když si teďka vezmete, že jsem mluvil o těch největších negativech a co jsem vlastně vyjmenoval, tak i tak musí být jasný, že ten film je výjimečný. Nemá vůbec cenu, a říkal jsem to i v recenzi, kdo neviděl, podívejte se na ní, říkal jsem to i v té recenzi, nemá absolutně cenu řešit efekty, protože lepší nenajdete. Nemá cenu řešit herecký výkony, soundtrack, hudbu, tady tohle všechno, to je prostě naprostá špička. Když už se tam dělá nějaká akční scéna, cokoliv, choreografie, kamery, tohle všechno, nic lepšího nemůžete v současnosti vidět a najít, prostě nemůžete. Tohle všechno je super. A to z toho filmu dělá samozřejmě tak silný film, jak je. Málo kdo čekal, že Endgame bude takhle komorní. Já věřím tomu, že drtivá většina lidí, diváků, drtivá většina z vás si myslela, že ten film bude akčnější, velkolepější. Já jsem doufal, že bude temnější než Infinity War a to tam nebylo. Na závěr filmu byla obrovská, epická závěrečná bitva. Byli tam všetci hrdinové z Marvelu, co kdy byli. Všetci, myslím, pokud se nepletu, úplně všetci. Záporáci tohle, velkolepost sama. Ale bylo to až po 2,5 hodinách filmu. Já jsem ten film, kamarádi, viděl včera. Já jsem ten film viděl před 24 hodinama. Jsem se akorát dodíval před 24 hodinama. A kromě té závěrečné bitvy si pamatuju, jak Hawkeye s Natašou chtěli, jo, kdo skočí jako první ze skály, jo? A potom, co tam bylo za bitky? Co tam bylo za akci? Že tam ta akce nebyla, mě to jako kdyby nevadí, ale vemte si, že tam obrovská pasáž byla, kdy vlastně cestovali teda zpátky časem a získávali ty kameny, ale
tam to nebylo až tak nějak extra akční. Jo? Byly tam Avengers 1, že ano, ten New York, útok na New York. Tam byly jen takové všelijaké pasáže. Opět to, jak jako Hulk byl nasraný, musel jít po schodech dolů a díky tomu tam zkazil Tonymu vlastně ty jeho plány. Jo, a tady tohle, ale ta akce fakt byla až úplně na závěru filmu, což je mazec. Teď se dostaneme ale k tomu, co možná vás bude zajímat asi úplně nejvíc. Rozebereme si každou postavu a poté si řekneme nějaké nejasnosti ve filmu na závěr. OK. Tak, kdo se nachytal na závěrečný shot? No tak každý si myslím, že na to čekal. No. Nejlepší film je podle mě Infinity War, tam to herci berou trošku vážněji jako Endgame. No přesně tak, no. A Infinity War byl o mnoho akčnější, to je to, co jsem přesně teďka říkal a je tomu tak. Tak jo, hele, jdeme si rozebrat samotné postavy. OK, hlavní a tahoun celých 11 let, 22 filmů, nebo 20 filmů, že jo, nebyl ve všech, ale zkrátka postava numero uno byl Tony Stark. Prostě byl, ať si říkáte, kdo chce, co chce, tak Tony Stark, Captain America a Thor byli ti, co to táhli, ti, co to vedli. Jo, pak se postupně přidávali další. Vememe si Tonyho Starka, který je asi s Kapitánem Amerikou nejzajímavější. Začneme Tony Starkem, Iron Manem. Já jsem to cestování časem víceméně nepochopil. K tomu se dostaneme, Veridiko, až teďka dořešíme ty všechny postavy, nebo většinu postav, tak pak si právě rozebereme ty zajímavosti ve filmu, drobnosti a tady tohle. Tony Stark. Postava, která samozřejmě díky hereckým výkonům Roberta Downeyho juniora byla vždycky taková, dle mého, největší charakter měla. A pokud bereme postavu jako takovou, Tonyho Starka, tak je to člověk, který se nejvíc obětoval, nejvíc pro samotný Avengers dělal, protože vlastně on, kdyby Avengers vymyslel, že ono chtěl, o tom je vlastně občanská válka a tak dál a tak dál. Co ale chci říci, že celá ta dějová linka Tonyho Starka byla jako pěkně zapečetěná a jako nachystaná. Celá ta dějová linka byla pěkně nachystaná na Infinity War, hlavně na Infinity War a pak tedy na ten Endgame. Když v Infinity War na konci bojoval s Thanosem, Thanos ho poznal, řekl: Starku, ty mě znáš, nejsi jediný, kdo je proklet věděním, něco takového mu Thanos řekl. Pak ho probodl tím jeho nožem, to ve mně úplně nejvíc hrklo a to jsem si řekl, ty vole, prostě Tony umře. Tony Stark musel zemřít. Z jednoho prostého důvodu. My jsme se o tom včera bavili ve Valhalle, kdy Koupel nový muž říkal prostě, že takhle neměl umřít, že měl dožít jak Kapitán Amerika a tak dál. Blbost. Tony Stark, Iron Man, musel zemřít z jednoho prostého důvodu. On jako hrdina by nikdy lidstvo nenechal ve štychu. Teďka v Endgameu to vlastně přímo sám říkal. On vymyslel nebo zjistil, jak cestovat časem v tom kvantum něco. Zjistil, jak cestovat časem a on přece přímo své ženě říkal: mohl bych to teďka dát do šuplíku, nebo to sničit, spálit a jít spát. A ona se ho přece zeptala, usnul bys? Tony Stark se vždycky obětoval pro lidstvo. Vždycky. Kdyby Tony Stark teďka přežil, tak jakmile by se blížila na zemi další hrozba, tak Tony by nezůstal s rodinou, s dítětem už, ano, doma schovaný. Ale Tony by šel znovu bojovat a znovu by se obětoval a znovu by prostě bojoval za to lidstvo. Proto Tony musel umřít. Umřel jako hrdina. Dle mého ale to jeho lusnutí prstů, ale já jsem Iron Man a lusnul prsty, poté zemřel. Hele, hrdinská smrt, všechno OK, natočený to bylo dobře, bylo to dojemný, smutný, kinosál byl úplně celý stichář, lidi brečeli prostě někteří, jako jo, ale prostě kdyby ho Thanos nějak zabil, tak si myslím, že by to bylo lepší. Protože Infinity War, když ho Thanos probodl, tak to úplně každého šokovalo. Prostě Iron Man umře, on ho probodl, ty vole, on vykrvácí, on umře. To, že se obětoval jako hrdina, jasný, ale kdyby fakt jako nějak zemřel nebo něco, tak by to podle mě bylo lepší. Já nevím, no. Ale, aby jsme dokončili Iron Man a Tonyho Starka, jeho dějová linka je dle mého úplně jakože nejlepší a je to ta největší oběť, on je ten největší hrdina, který je všechny dal dohromady, který je zocelil, který s něma vydržel všechny ty problémy a tohle všechno a za mě nejulíbenější hrdina, který bohužel už skončil, no. Který bohužel zemřel jako hrdina, takže jako jo, ale už ho neuvidíme. A to mě mrzí.
Možná i ten Halk byl tahoun, jasný. I po druhé mi ten film dobře utekl. Jen ta pasáž na Asgardu byla pro mě méně zajímavá, jinak super. Myslíš, jak Thor na Asgardu hledal... Já vlastně on tam i si sebral to kladivo, že Mjolnir, bavil se se svou maminkou a vlastně našel tam ten jeden kámen. Jo, a to je přesně ono, některé ty pasáže. OK, Tonyho Starka tady máme. Jdeme k druhé nejzajímavější postavě, Kapitán Amerika. Captain America je něco jako v DCčku Superman, tak Marvel má Kapitána Ameriku. Kapitán Amerika je hrdina, který je svým způsobem naivní a hloupý. On jak kdyby není hloupý, ale on je strašně jak kdyby naivní. A Amerika, jo, Amerika, americká vlajka a Kapitán Amerika, celý jeho život jenom o tom, aby chránil lidstvo, nezná nic jiného. A proto se mi strašně líbila jedna věc. On, než se stal superhrdinou, tak se zamiloval vlastně do té Vojandy, nevím přesně, co to bylo. A tam ona byla jediná láska jeho života a jediná věc, to je hnusný, jediná žena, jediná, jak to říct, jediná jiná možnost, co by dělal, kdyby nebyl hrdina. Už od prvního dílu před 11 lety do ní byl zamilovaný, měli spolu jít na rande, rande zmeškal 85 let a nyní, když dostal tu možnost, díky cestování v čase, tak bylo jasný, že se k ní vrátí a tohle bylo jako fakt dojemný a krásný. Konec Kapitána Ameriky je jako krásný happy end. Starý dědula zřejmě už pomalu na smrtelné posteli, jasný, ale zasloužený happy end. Prožil svůj život se svojí láskou, svého života a to bylo fakt dojemný. To bylo krásný, to bylo moc krásný. Tak, ale že Thor z Asgardu zebral kladivo, mělo změnit minulost. Jako mi to taky napadlo. Jo, tam je jako spousta takových věcí. K tomu se dostaneme úplně na konci tohoto videa, OK? Volala se Peggy a byla zakladatelka Shieldu. Jo, Peggy, ta jeho láska jeho života. Jo, asi máš pravdu, kámo. Úplně si nejsem jistý, takže ti dám za pravdu. Tohle ale třeba bylo úplně super a strašně dojemný. Strašně dojemný. Jak Iron Man, tak Kapitán Amerika, konce mi tam prostě sedlí. U toho Ironmana trošičku to mohlo být jinak, ale u Ironmana, ale u Kapitána Ameriky, kamarádi, za mě 10 z 10. 10 z 10, konec Kapitána Ameriky, úplně fakt, jako mi to srdíčko krásně, jako prostě jak to bylo dojemný. Super. Tak a teď tady ale máme pravý opak a to je Thor. Thor Odinson za mě byl asi po Ironmanovi jako nejoblíbenější postava. Namyšlený parchant, jak byli v jedničce, v Thorově jedničce v hospodě. Další! Prostě strašný frajer, nejsilnější Avenger, dokud se neobjevila Captain Marvel, nejsilnější Avenger, fakt jakože frajer, frajer a oni v Endgameu z něho udělají komickou postavičku, naprostou psychicky a fyzicky zhroucenou píču. Já nevím, jak to jinak říct, omlouvám se za to slovo, ale já už jsem o tom mluvil a rychle to zase shrnu. On byl vtipný. To, jak byl tlustý, to, jak se choval, to, jak brečel, byl fakt zhroucený. Ono to bylo vtipný. A co je ale dobrý, ono se to dá i pochopit, to, že se takhle choval, jo. On na sobě měl tu největší tíhu toho, proč Avengers selhali. To je fakt. On tomu nejvíc mohl zabránit, tím pádem to nejvíc pokazil. A on to věděl, proto se tak zhroutil. Ale teď si vezmeme tu důležitou věc, kamarádi. Dějová linka Thora od prvního dílu po Infinity War je hrdina, nejsilnější, teď už druhý, blablabla, nejsilnější Marvel hrdina, který střeží celou tady tu část galaxie a jak by Glebovský, no přesně. A střeží tady tuhle část galaxie a na něho je vždycky ten spoleh, že zabrání i tomu nejhoršímu. Boom, Endgame usekne Thanosovi hlavu a z něho se stane takovej komický chudáček. Na jednu stranu tedy OK, chápu, je to vtipný, ale na druhou stranu oni z něho udělali tak jakože hroznýho pitomce. Tito tři, Robert Downey Jr. jakožto Iron Man, Chris Evans jako Kapitán Amerika a Chris Hemsworth, možná jsem to spletl toho Evance, Chris Hemsworth jako Thor, tito tři jim skončila smlouva
Iron Man a Kapitán Amerika už určitě nebudou v Marvelovských filmech. Thor by ale chtěl pokračovat. On sám, Chris Hemsworth, to řekl, že ho to baví a on, že by, jako, že by on velice rád jako Thor pokračoval. Já si myslím, že si Marvel udělá zadní vrátka, že třeba možná to bude fakt jako další postava ve Strážci galaxie, je to dost možný, anebo normální Strážci galaxie trojka začne jako tak, že Thora někde vypustí, nebo že se jenom zmíní, že Thor šel na nějakou planetu a Thor už třeba nebude, nebo bude mít možná někdy třeba další film, nevím, fakt jako nevím, to zjistíme až časem jako co Marvel, anebo fakt teda bude skupinou, bude jako další člen skupiny ze Strážců galaxie, těžko říct. No ale abych dokončil, ta dějová linka Thora a ten závěr jeho, ty vole, cesty je hrozně trapný. Prostě fakt je hloupej. Je to vtipný, to jak je tlusej, tak se choval, opakuju se, ale je prostě tak takhle dopadl Thor, takhle dopadl Bůh hromu, ty vole. A je salát, ty vole, mu řekla maminka, no jako uchvatný, ty vole. No to bylo vtipný, ale prostě facepalm. Jeho zakončení, pokud Thor opravdu takhle skončil, jeho celá dějová linka skončila takhle, pokud ano, no tak je to smutný, ty vole. Tak tohle je fakt smutný, no, takže jako uvidíme. Shimmer Seaside bude hrát v létě Mužích černých, no jasný, s Valkyrou, ne přece, on a Valkyra. Je pravda, že režisér Strážců galaxie zobrali naspět, co ho vyhodili? Ano, ano, James Gunn se vrátil a Strážci galaxie by se teďka někdy měli natáčet. Ano, je to pravda. Z čehož mám ohromnou radost. To je svatá pravda. Tak jo, máme tedy za sebou tři hlavní postavy. Rozebereme si dál teda teďka už v rychlosti. Hawkeye, za mě super, nikdy neměl svůj film. Je to nejslabší Avengers zřejmě, když teďka se celkem naboostoval. Ale jeho dějová linka za mě, pokud jde o Hawkeye, je sakra dobrá, sakra nadprůměrná. Velice podobný to měla Natasha, která samozřejmě kočka se zbomba, ty kozy a prdel. OK. Temná minulost, bojuje s tím, Natasha za mě taky super. Další postavy se budou vyvíjet stále dále. Doktor Strange je prakticky sotva na začátku, netřeba řešit. Strážci galaxie už tady chvíličku jsou, ale ti ještě budou nějak pokračovat, jo? Spider-Man, sotva na začátku, za 3 měsíce má film, netřeba řešit, jo. Hulk, bohužel, buď bude končit, protože Mark Ruffalo, ten, co stvárnil a hraje Hulka, někdo asi krade auto, ten, co stvárnil Hulka, nechce pokračovat, to tedy znamená, že buď z toho důvodu udělali profesora Hulka a někdo ho třeba nahradí, že bude vypadat podobně, těžko říci, ale Hulk stejně z největší pravděpodobností nebude mít svůj vlastní film a tím pádem, jestli jeho dějovánka taky končí. Hulk vždycky měl jako takový druhý housle. Jeho totiž dva filmy, které od Marvelu byly, ať ho hrál jednou Eric Bana, po druhý Edward Norton, tak vždycky to byly jako sotva průměrné filmy a proto asi kdyby nešli dále. No ale pak, když jsem se tady bavil o hrdinech, tady máme Thanose, který mě strašně mrzí, jak skončil. Kamarádi, mě ho úplně bylo líto, když mu Thor usekl hlavu. Já jsem mu fakt tím způsobem aspoň nějak fandil. A i jako Thanos z minulosti, kdy na koncu prohrál, tak mě ho fakt bylo líto. Jak mu tam ta armáda se začala rozpouštět v prach, teď on si tam sednul. A jako fakt jako mu to bylo líto, teď se to... mě to taky bylo líto. Jako Thanos mě fakt strašně mrzí. Strašně mrzí. Pepsi, že zdravím tě. Natasha byla, myslím, v Infinity War těhotná. Jestli myslíš tu herečku, tak ta byla, myslím, někdy předtím ještě těhotná, kde, anebo ne, jestli byla těhotná, ona spíš měla jenom, myslím, 3 měsíce po miminku, ty vole. Ne, což jako taky je celkem brutus. Pepsi, že internet, no, to nechme být, ten snad teda nějak funguje. Thor Ragnarok byl asi nejlepší Thor. Hele, jako mě se Ragnarok líbil, ale je to hodnocený jako ne úplně, jakože best. Ale to teď nechme bejt. Tak jo, a na závěr tohoto videa jako poslední pasáž si rozebereme filmy a si rozebereme film Endgame a samozřejmě drobnosti právě v tomto filmu. OK. Někdo tady zmínil cestování, myslím, že Veredico, cestování v čase, že to pořádně nepochopil. Hele, úplně jednoduše. Jo, tady jde mimochodem vidět, jak Ant-Man je důležitý. Jo, ano, ještě Ant-Man, a asi na to bych zapomněl, což je přijde stejně jako on je takovej nejméně výraznej
Ant-Man je asi nejméně výrazný, že ten superhrdina, ale ten taky má ještě něco před sebou, takže uvidíme, jak jeho dějová linka bude pokračovat. Ale další velice, velice debatovaná pasáž Endgameu, toho filmu, je právě cestování časem a získání všech kamenů. Byly tam nějaký problémy, jasný, ty kameny všechny získat, ale jako i přesto všechno, to svým způsobem šlo jak pomásle, že když si to vezmete, tak i když to byla snad hodinová pasáž filmu, tak jako stejně a máme je, hotovo, máme je, Tore, nasaď, Tore, omlouvám se, Halku, nasaď si rukavici a luskni, ty vole, jo, a prostě jako vyřešeno, ty vole. Hele, co ten Loki? Vzal ten kamen, kam se teleportoval, jo? Proč to udělal vlastně? Jak se mohl teleportovat, když byl nějak jako spacifikovaný? A když ten Loki jako se mohl někam teleportovat, proč to neudělal už v původních Avengersech jedničce, ty vole? Jo? Neovlivnil jen tak mimochodem nějak tam tu děvou linku, když ten kámen ukradl. A přesně jak už tady kdo si nadhodil, když Thor na Asgardu si sebral Mjolnir, svoje kladivo, tak co dělal ten Thor, co tam byl v té době? Když přišel, ty vole, když přišel o svoje kladivo, tomu rychle někdo vykoval další, nebo... Jo, tady tohle, těžko říct, jestli to jsou fakt jakože chyby toho filmu, nebo jestli se to dá nějak vysvětlit, ale jako jo, to mě do toho, vole, prostě jako plesklo mě to po té hlavě, řekl jsem si, OK, ale jako co? Jako co dál, což v tom filmu jakože vůbec nebylo vysvětlený, že? Válka je horší, no samozřejmě. Myslíš, že bude nový záporák místo Thanose? Velice dobrá otázka a musí být otázka, ale kdo to bude, jestli Galactus... Adam Warlock má být zřejmě ve Strážci galaxie 3, tak jestli třeba jeho alternativa Adama Warlocka bude jako další hlavní záporák, protože jeho ty alter ega Adama Warlocka jsou neskutečně silný, možná i silnější než Thanos, možná. Mně jako napadá ten Galactus, který pokud bude podle komiksu, ale zase jak by s Galactusem ty vole bojovali, toť otázka, ale já doufám a musí přece udělat nějakého hlavního záporáka, ty vole, nemusí, no. Carlos, můj spolužák, je ti hodně podobný, vypadá skoro stejně a ve třídě mu říkají Carlos. Taky má takovou pracku, pak je to kurva řízek. Warlock bych řekl, no na... Počkej, Veredico. Adam Warlock je kladná postava. Adam Warlock je velice silná, ale kladná postava. On byl vlastně, ten jeho kokon byl viděn ve Strážci galaxie 2, ale já si myslím, že Strážci galaxie 3 budou o tom, že Adam Warlock po nich půjde, bude je chtít zabít, a nakonec se k ním přidá, bude hodnej. Adam Warlock je kladná postava, jo. Jako jestli by ve filmu schválně jsme udělali záporáka, pak by to byl jako poměrně slušný. No ale Captain Marvel jako... Já si myslím, že Captain Marvel a Adam Warlock jsou tak nějak jako stejně silní, jo. To znamená... Jo, nevím. Myslíš, že bude ve třetích strážcích? Kitas.cz Na 50% si myslím, že to bude jako nějaká buď záporák, nebo jako důležitá postava ve Strážcích galaxie 3. Jo, ostatně proto byl už ukázaný ve Strážcích galaxie 2, jo. To tam nebylo jen tak, si myslím, jako, že jako jo. No tak ten druhý pičus, jak jsem ti říkal posledně. Počkej, ty jsi ale Veredico mluvil o Beyondrovi a takový, ne, což zase jako nejde, jo. Kdo neví, kamarádi, tak Beyonder je asi druhá nejsilnější postava Marvelu, ale to je postava, on myslím, já nevím, jako přesně, jak on to tam má nebo nemá, ale jeho schopnost je, že on cokoliv, jako co si pomyslí, tak to se může stát, jo. To znamená, příklad, kdyby Beyonder, jako se objevil tady v Marvel univerzu filmovým, Avengers by šli proti němu, všetci by se k němu rozběhli, tak on by si řekl, tak a teď vám všem upadnou hlavy. No tak se to stane a všetci umřou, jo, prostě cokoliv. Beyonder tam nemůže být. Je tam, jako těch variant je spousta, kteří jsou fakt jakože strašně silní záporáci, těch je jako spousta a jsou někteří, kteří jsou fakt jakože hodně badass, jo. Je tam některý nějaký démon ještě s něčím, on posednul Juggernauta, který jako je ve své dimenzi, kde se nedá vidět, tam se vždycky může schovat, neskutečně silný nějaká postava, jo, napůl něco, napůl démon, to by třeba bylo dobrý. Pak Thanos v komiksech se klanil smrti. Kdyby tam byla nějak znázorněna samotná smrt a bylo to dobře udělané, tak ty vole bojovat proti samotné smrti, to by bylo až moc temný na Marvel asi, že jo? Ale kdyby to bylo dobře znázorněné, tak by to bylo taky super.
jo. A to teď nemyslím jako, no i když ona tak vypadala, jako že byla smrtka s kosou, ale jako něco takového, hele, to by taky přece bylo strašně zajímavé, jo. Captain Marvel je strašně silná, proto byla v Endgame tak málo. Ale ono to je pochopitelné, protože ano, Captain Marvel je ještě silnější než Thor, ona je jako jo, jo, tam není o čem. Beyonder, jak říkám Veridiko, Beyonder nemůže prostě být. Jako takhle, kdyby se objevil ve filmech, tak musí být sakra nějak osekaný, protože v komiksech Beyonder je, myslím, že druhá nejsilnější postava, ne? Je Tribunál, Beyonder a pak ještě právě jeden, který dohlíží na nějakou tu rovnováhu, jakože úplně ten, jako jo, víš co. Kdo nebo co je smrt? Veridiko, smrtka je postava z Marvel univerza, které právě se klanil Thanos a jeho činy v komiksech. Thanosovi činy v komiksech jsou hlavně o tom, že on se do smrti zamiluje, Thanos, a klaní se jí. A chce jako prostě ty vole tokají, vole, prostě chce ju zbalit a proto dělá to, co dělá. Jo. Což právě Thanos ve filmech jako se chová o mnoho líp logičtěji a blablabla, než jako Thanos v těch původních komiksech. Teďka udělali Thanos i v komiksech nově, podle filmu, ale jako Thanos těch původních komiksech, tady tohle všechno dělal kvůli smrti. A smrt je postava, kterou Thanos miloval. Takže tak, co hovoříš na to, že všetci nadávají na novýho Hellboye? Hele, tohle můžeme pořešit příští čtvrtek. Příští čtvrtek, kdy bude opět filmový svět, tak tam si rozebereme asi novinky, co jsou teďka v kinech a to, co se o nich říká a tak dále a tak dále. OK, dneska je to čistě jenom právě o tom, o těch Avengerech. Jo, to samé pro tebe, Pepiku, Pepsi, že pak můžeme i o těch Star Warsích. OK. To, že v Endgameu bylo poměrně hodně nějakých takových nejasností a drobností, jako třeba kam zmizel Loki s tím kamenem, jo, a tady tohle, to patří asi ke každému filmu. No a smrt, jo, jak je, jak, jo, neumíš psát Veridiko, takže ještě tomu. Jo, a smrt je jak silná postava. Pokud se nepletu, tak v komiksech patřila mezi jako ty hodně silný, ale jako ne úplně nejsilnější, jo. Ale ona tam měla asi nějakou tu schopnost, že prostě mávla a nějak nějakou mávla, ten umřel něco takového, jo, což asi jako zase na druhou stranu asi dělá hodně silnou, jo. Já přesně nevím, ale jako nepatřila, smrt nepatřila mezi úplně ty nejsilnější postavy. Otázka, jak tu svoji schopnost a jak tady tohle, jak kdyby ona ta smrtka využívala, jo. Ano, čtu komiksy a čtu právě i ty Marvel komiksy. Komiksy čtu od malička, zbožňuju, miluju komiksy, proto mám takový vztah k Marvelu a tady k těmto filmům. Dobrý, co jsem chtěl říct, že tam bylo pár těch věcí v Endgameu, které jakože co se stalo, proč se to tak stalo, je to nedořešený, je to chyba v tom filmu, tak jak se tam ukazovala ta časová linka, tak tím, že Thor si vzal to svoje kladivo, tak musel tu minulost ovlivnit, to, že ten Loki sebral, to byl myslím, že ten Tesseract, tak to zas musel nějak ovlivnit a dalších věcí. Tak je tam ale druhá strana, která zase za mě dělá Endgame neskutečně jako silným a znovu koukatelným. A to je to, že je tam spousta, ale jakože fakt, že spousta, to se bavíme o desítkách a desítkách narážek na prostě easter eggy. Narážky na nějaký jiný Marvel film, nějaký jakože popomrknutí na něco a toho tam bylo úplně strašně moc. A já si teďka úplně nevybavuju přesně jako jak který, ale vím, že když jsem to vlastně sledoval, ten Endgame, tak jsem řekl, jo, a tohle se stalo, protože v tom filmu to bylo takhle, ty vole. Jo, a teďka řekl tohle, protože, jo, a takhle jsem valil. A to je strašně silný. A tohle si ten film může dovolit právě proto, protože už má za sebou 22 filmů, takže tam, když je nějaká narážka na cokoliv, tak ty vole, prostě víte, jo. I právě to cestování časem a vracíte se pěkně znovu do New Yorku na Avengers jedničky a tohle. To jako byla bomba, no. Nechápu, jak Loki mohl zdrhnout, no to je přesně ono, jako to je přesně ono, Veridiko, no. To jako prostě ani vysvětlený to vlastně vůbec nebylo, no. Chodíš na všechny Marvel filmy do kina? Mimo dvou jsem byl na všech Marvelovských filmech. Takže ano, já to prostě miluju a zbožňuju. Tak kamarádi. Nejmocnější postava Marvelu je One About All. Jo, to je on. Medojet má na to video, ano. Jenže postava, nejsilnější postava Marvelu, která se tedy jmenuje, sorry za mou angličtinu, One About All, je, abyste pochopili, tak to je postava, která jakože dohlíží na celý vesmír, na všechny dimenze, na všechny multivesmíry,
postava, která dohlíží úplně na všechno a drží nějakou rovnováhu. Tady tahle postava, kdyby si řekla, ten Thanos už mě sere, jak s těma Avengerama dělá pičoviny, zmizněte. A byli by pryč. Jo? To je úplně nejsilnější postava, vlastně, která, jak říkám, teda tohle. To je prostě Bůh Bohu. Všemocnej, který jenom pomyslí na něco, co chce, aby se stalo, a to se stane. Jo? Absolutně jako nesmysl. Nebo takhle. Ta postava je zajímavá, ale tahle postava je absolutně nepoužitelná. To je jako nepoužitelný. Jo, s tím jako nic nechceš, no. Takže tak, na Medoida se koukám, jeho videa mě hodně baví. No a to bude asi kamarádi všechno. To bude asi kamarádi všechno, probrali jsme si přes hodinku poslední Avengers Endgame, bavili jsme se o tom, jak prostě Marvel saga, jak ukončila svou 11-letou a 22-filmovou jednu ságu, jednu etapu, a teď to začne zase znova, že jo, tak nějak. A je to ale super, je to zážitek, ten film stojí za to, i když má svoje chyby, možná někdy až trošku víc chyb, než by bylo zdrávo, i přesto je to špička, i přesto je to jeden z nejlepších filmů tohoto roku, to prostě bez debat. A nepůjdu po druhý na Endgame, ne. Já si to koupím potom až nějakou speciální edici Steelbook a pak se na to podívám znovu až doma. A to je všechno. Tak jo, kamarádi. Příští čtvrtek bude opět filmový svět. Tentokrát už asi žádnej speciál, ale klasicky na téma, jaký filmy jsou zrovna v kinech, co vyjde, na co se máme těšit a tak dále, tak dále. Takže budu se na vás těšit i příští čtvrtek. Pokud na to teďka koukáte z záznamu na YouTube, zanechte tam ten lajkos a pokud chcete příště pokecat, zapojit se do debaty, není nic jednoduššího, než dojít na Twitch, Twitchka Rozbenda, a pokecat tam s náma. Zatím se mějte, kamarádi, díky moc, a v nejbližší době nás bude čekat v neděli livestream, kecací livestream s Péťou na nějaký volný téma, potom tedy v úterý herní svět, kde budeme kecat o hrách, co se novýho děje, a pak ten čtvrtek, jak jsem tady říkal, filmový svět. Do toho, jestli bude nějak čas, tak dáme nějaký herní streamy. Dneska o půlnoci vychází Days Gone, který si asi nekoupím hned, ale určitě do té hry dřív nebo později půjde. Podle prvních recenzí to vypadá, že to bude jedna z nejlepších her tohoto roku. Takže Days Gone určitě dřív nebo později budeme hrát. Ale nějakou hru určitě zastreamujeme. Ať už God of War, kde pěkně pokračujeme, nebo třeba Red Dead, aby jsme po dlouhé době mohli dát. Nebo se zase podívat na Assassin's Creed, už tam mám skoro 70 hodin nahraných, no prostě uvidíme. Díky moc, kamarádi, ještě jednou, mějte se a ahoj, čau. Hop.